hlášení o zpoždění vlaku. Pěšný vlak číslo 91051 do Pražce České dráhy do stanice Benešov u Prahy s odjezdem 8 hodin 42 minut bude o 10 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z provozních důvodů do Pražce. Pěšný vlak číslo 91051 do Pražce České dráhy do stanice Strančice a Benešov u Prahy s odjezdem 8 hodin 42 minut bude přistaven na stupišti číslo 5 jižní část. Pěšný vlak číslo 91051 do Pražce České dráhy do stanice Strančice a Benešov u Prahy s odjezdem 8 hodin 42 minut odjede od nástupiště číslo 5 jižní část.